si dýchání a jdeme. Jako nemusíš chodit tady na tu bránu. Na tu bránu. Na tu stranu. Máme mezi. A jde mi chodit, jo? To budu si měli huba do toho. Já je spatil na to. Ať už to, nechci to, nechci to, nechci to, nechci to, nechci to, nechci to. Dáme, ruce dáme, Honzo, rovně. Jo, to je pravda, no, to je paníky, jo. Kdo to vyjarda, kdo dá? Můžeme? No pojď, dvakrát. Pojď. Tak. Ona to Joe pořádně jak maká, já vůbec nemusím mít. Ještě dvakrát, pojď. Výborně, pojď, já jdu dvakrát jenom. Hop. Výborný. Hop. A už si to dostal. Raz, dva, tři, čtyři, já, a jdem ven, přiběhnete, přes to nejvíce, jo, můžeme pojít. Jdu. Já. Jdu. Já jdu. Pojďme lézt. Nevadí, nevadí, jeď. Máme. Jedna. Majna. Dva. Vole, já jsem hrozný, vole. Výborně, pojď ještě. Jedna. Pojď. Promiň, vole. Tak Pavel Mezlík dneska absolvoval první trénink v dresu FK Blansko. Pavle, jaké jsou pocity vlastně po té první tréninkové jednotce, jak jsi to užíval? Jo, tak byl jsem rád zase v kolektivu mezi klukama. Uvidíme, jak to bude dál. No. Jinak, jak vlastně vedla ta tvá cesta sem do Blanska? Ty jsi v březnu ukončil profesionální smlouvu ve Zbrojovce, potom v leklém zranění kotníků. Od té doby si vlastně nikde nepůsobil, takže jaká byla ta cesta až sem? Já jsem se teď vlastně ještě doléču se pořád, takže tohle je taková cesta, že chci zkusit hrát trošku fotbal na nižší úrovni a uvidíme, kam mě to posune dál, jestli to zvládnu nebo ne. No. A ta cesta vlastně, nabídl mě to Petr Švancara, takže já jsem toho využil a budu se snažit, aby to tady trošičku z mé strany fungovalo, tak uvidíme. Máš nějaký reference o Blansku, znáš tady nějaký kluky, nebo je to pro tebe vyloženě neznámá? Jo, tak je to vyloženě moja neznámá, takže moc to tady neznám, ale tak pokusím se nějak adaptovat a snad to bude dobrý. Švanci určitě ti nějaké informace už děloval, takže jo, jaký reference jsi dostal o Blansku? Jo, tak že chceme hrát fotbal a že tady dobrá partie a dobře lidi, že se tady motají kolem fotbalu a takový ty všeobecné věci. Jak teda přichází vlastně na přestup, protože jinou formou už to ani nešlo. S jakým cílem teda do těch posledních 5 utkání divizi? No, tak já vlastně to chci nějak zvládnout sám pro sebe, abych si to otestoval trošičku své zdraví nebo to a pak se uvidí, co bude dál. Jako nějaký cíle vůbec zatím teď nemám. Říkám, jsem rád, že jsem na hřišti mezi v kolektivu a co bude dál, se uvidí teprve. No. Sobotu už čeká kluky mistrovský zápas v Hodoní, kde trénuje pan František Komňacký a působí tam Tomáš Polák, tvůj bývalý spoluhráč z Zbrojovky, takže určitě pro tebe by to byl pikantní zápas, kdyby si naskočil na no, začátku. Jasný, to je jasný, jo, už, a když se těším, jestli nastoupím, tak budu rád a doufám, že to nějak zvládnem a že se trošku s klukama sadaptuju a uděláme tam nějaký výsledek.